V nabídce Start klikněte na počítač pravým tlačítkem. Zde vyberte upřesnit nastavení systému. Tady se přesunete na kartu upřesnit a klikněte na tlačítko proměnné prostředí. Aby GIMP byl český, musíme vytvořit novou systémovou proměnou. Proto klepneme na tlačítko Nová a do první kolonky píšeme Lang jako jazyk a do druhé CS jako čeština. Po případě, pokud chcete GIMP v jiném jazyku, jako třeba francouzština, napište FR nebo DE pro němčinu. V této chvíli by se již GIMP měl pustit česky. Pokud se vám stále bude spouštět anglicky, tak se odhlašte z Windows nebo restartujte počítač a GIMP potom už naběhne v pořádku.